těch brejlích jde vidět, že moje natáčecí zařízení je mikrofon na rozbitém kýbli. Nevadí. Ahojte, tady Jenny. Tentokrát jsem venku, neboť je venku skoro 30 stupňů a my jsme s mamkou jeli na zahradu. Tak jsem si vzala mikrofon, mobil a točím tady. Jako první věc bych vám chtěla strašně moc poděkovat za komentáře a shlídnutí u minulého videa. Strašně se cením každého člověka, co nám tam vyjádřil podporu a jsem ráda, že to video mělo takový úspěch. Sice jsem tím získala i hromadu nových hejtrů, ale převažují ty fanoušci a ti milí lidi, takže to není tak hrozný. Jinak mám na sobě brejle, protože je vedro a make-up by mi asi tekl. Byla jsem líná se líčit. A jelikož má moje předchozí video už přes 25 000 shlídnutí, tak přibylo spoustu nových odběratelů a spoustu nových otázek. Jak jsem se rozhodla včera dát příspěvek, dneska je to včera, dala jsem na svoji YouTube komunitu příspěvek, kde píšu, ať se mě ptáte na otázky. Otázek přišlo hodně a teď si je spolu zodpovíme. Taky vám chci říct, že jsem si založila speciální účet, kde si šetřím na plastiku břicha. Víte, co myslím, tu povislou kůži. Rozhodla jsem se jako první jít na břicho, pak chci jít na nohy a naposled půjdu na ruce. Takže je to hromada peněz a dost lidí mi psalo, že by mi s tímhle chtěli pomoct. Tak pro ty, co dobrovolně chtějí mě osobně přispět a pomoct mi, tak tady máte když tak číslo toho účtu, kde si na to šetřím. Pár lidí už mi tam přispělo a já jsem jim nesmírně vděčná. Chci veřejně poděkovat, přeje se na narozeniny. Chci veřejně poděkovat Ludmile, která mi poslala už dva příspěvky, docela velký příspěvky a já si toho strašně vážím. Dále chci poděkovat Báře, která tam psala, že je studentka. Nemůžeš jít pěšky, když natáčím. Ludmilo, Báro a neznámý dárci, co má Českou spořitelnu, moc vám děkuju. Pětře, přestaň. No nic, tohle video má být o otázkách a odpovědí, tak se na to vrhnem. Čo na to všetko tvoje okolie, aké to bolo zo začátku, ich reakce a teraz spozná někdo, že si trans žena v reálnom životě? Ptá se Dominik. Takže Dominiku, moje okolí to ze začátku bralo jako strašnou komedii. Nevzali to tak nějak špatně, ani nějak extra dobře. Našla jsem spoustu lidí z LGBT komunity, co mě přijalo hned. A neboť jsem se vždycky, větře opravdu, je 30 stupňů, když točím video, tak se začneš ozejvat. Běž domů, běž zpátky do mraku. Umíš zpívat všemi hlásky horských plání, umíš všechny barvy, které vítr zná. Vlastně půdu je jen klam, dokud neumíš ty sám zpívat na těch barvách, které vítr zná. Jo, ten vítr byl zabiják audia, tak jsem aspoň blbla. A to, že jsem transgena. No vlastně jo, jsem Jenny, Jenna a transgena. To, že jsem transgena, ví jenom lidi, kterým to osobně řeknu, nebo ti, co znají můj YouTube kanál. Nebo můj Instagram, nebo můj Snapchat. TikTok. Protože já se za to nějak jakoby nestydím, netajím. Já naopak chci pomáhat těm lidem, co to mají stejně, tak to o sobě veřejně říkám. Kira se ptá, máš sourozence? Ano, mám sestru a natáčela jsem s ní i video. A pak mám ještě polovičního bratra. Poloviční bratr znamená, že máme stejnou mámu, ale jiný táty. A ten to nepřijal vůbec dobře,
dokonce mě i napad, takže s ním nejsem vůbec v kontaktu a jsem šťastná, že o něm už nevím. Terry se ptá, jaký máš názor na to, že Zeman uráží trans lidi? No, moje poslední dvě videa byly reakce, takže je to hrozný. Už tak to máme těžký i bez nenávistných projevů. Jo, a jedna věc. Hodně lidí mi psalo, tím chceš říct, že vy jste normální a my ti zlí a nenormální. Ne, to tím fakt říct nechci. Tím chci říct, že... Je jedno, jestli jste cisgender nebo transgender, jde o to, jak se chováte, jak se vyjadřujete a celkově jde o vaši povahu a charakter. Žádný nálepky. Je jedno, jestli jste bílý, černí, žlutý jako Simpsonovi, modrý jako Šmoulové, a nebo třeba zelený jako Šrek. No, já v budoucnost vůbec neplánuju, protože já jsem vždycky snila o něčem, čeho už jsem vlastně dosáhla a teď už bych si jenom ideálně představovala, že do těch 5 let už budu mít po té kůži a budu moc chodit v čemkoliv budu chtít bez žádného pocitu. Fuj, co mi to kouká z těla. Ale milujte se, mějte se rádi taky, jak jste, ale když na sobě chcete něco změnit a víte, že to je fakt něco, co vám překáží, tak se s tím ho nedá nic dělat. Bosley se ptá, ty se opravdu jmenuješ Jenny Rin, anebo jsi prostě Jana a Jenny je tvoje přezdívka a Rin je tvoje příjmení? Jinak hodně štěstí v tvé tvorbě. Děkuju. A opravdu se jmenuju Jenny. To jméno jsem si po té změně vybrala na Matrice a schválili mi to. S kamarádkou vymýšleli vlastně příjmení, který budeme mít obě stejný. Aby jsme si to dali na Facebooku. No a jí napadlo Rin a já jsem jako říkala, no já nevím. A ona Jenny Rin, to zní dobře a já to zní dobře. To Rin jsem vlastně ukradla jedný kámošce. Každý čeká, že to má nějaký pěkný příběh a ono ne. Jaké je tvé datum narození po případě, co se zaznamení? Ptá se Hana. Hrdej kozorog. Mám to tady i vytetovaný. Tady jakoby ten roh, tady taková ta ploutvička, co má kozorog. A narodila jsem se 3. ledna. No, když už to ten vítr odkryvá, tak tady mám žábry, který jsem si sama vytetovala, protože se učím tetovat. A tím odpovím i na otázku, ale už nevím, kdo se mě ptal, jestli bych někdy chtěla pracovat. Ráda bych byla třeba tatérka. Mám mořskou panu, kterou jsem si taky dělala sama. A nebo něco kreativního tvořila. Teď jsem zatím youtuberka, moc to nevynáší, ale baví mě to. Co ráda děláš ve svém volném čase? Já a zase já. To je jméno uživatele. Já a zase já. Já vidím, že tu je odpověď, že ráda renovuju staré panenky a s tím naprosto souhlasím ve svém volném čase, kterýho mám hodně, zbožňuju opravování panenek. Se koukněte na můj Instagram. Mám tam přímo i výběr panenek před a po opravě. Já vlasy umím spravovat jen panenkám, lidem ne. Pokud teda ten člověk přežije sundání hlavy, 100-stupňovou vroucí vodu a vpíchávání jehlou vlasů do hlavy, tak bych mohla dělat i kadeřnici, ale podle mě tohle lidské tělo nezvládne. Kdy půjdeš do práce? A zase odpověď. Ona má práci, je youtuber. No vlastně jo. Já dělám content na internetu a to mi něco málo dává. A učím se tetovat a ráda bych dělala něco z domu. Až mi skončí ten můj dočasný důchod, na kterém jsem kvůli zdravotním potížím, tak si nějakou práci najdu a doufám, že bude nějak směřovat takhle kreativně. Jaký filmový žánr máš nejraději? Nebo jaký je tvůj oblíbený film? Můj nejoblíbenější film na celé planetě je Malá mořská víla od Disneyho. A nyní se připravuje i remake, který sklízí v Česku, ale i jinde, hodně negativní, ošklivý reakce na to, že Ariel bude hrát Afroameričanka.
Za mě to je naprosto úžasný a já se strašně těším, až ten film uvidím. Podle mě remake nemusí být přesně barvama sedící kopie. Don't show me a badger. A nebo ještěrka. To bude spíš ještěrka. Děkuji na videu. Pojď. Jak se máš? Ptá se Karolína. Já se v poslední době mám skvěle. Dostávám spoustu milých zpráv. A sice i hejtu, ale jak jsem už říkala, já prostě tohle umím tak nějak už přejít. Je pravda, že dřív jsem se z toho psychicky zhroutila a smazala kanál až na výroky našeho pana prezidenta. Ale když nebudu počítat tohle, tak osobním životě se mám moc fajn. Mám novou nejlepší kamarádku, mám si konečně s kým psát, s kým povídat, s kým sdílet svůj život a emoce. Což dělám vlastně i s váma, ale víte jak. Kam bys se chtěla podívat a kde bys si chtěla žít mimo Česko? Ptá se Fanny Jaja. Já bych strašně chtěla navštívit Francii, protože odtamtud pochází moje babička, prababička a celá její rodina. A ráda bych se tam někam podívala, nejlíp do těch oblastí, kde opravdu žili oni. Kdybych si mohla vybrat, tak bych ráda žila v Americe. A to asi jen kvůli Walmartu a Disney Storeu a tak. Že mě by stačilo opravdu žít jenom tam, kde budu mít tyhle ty obchody, aby mohla dál kvést moje sbírka panenek. Já vím, je to blbej důvod, strašně hloupej důvod, ale... Barbora píše, co by ti udělalo právě teď radost? No asi to, kdyby fakt přišla ta ještěrka, sedla se mi na ruku a byla ve vidvu. To by bylo fakt hustý. Dále se ptá, jací lidé jsou podle tebe opravdu šťastní? Podle mě jsou opravdu šťastní ty lidi, co se neberou moc vážně, umí se zasmát. Prostě lidi, kteří nejsou plný předsudku a nenávisti. Lidi, co umí být v pohodě s každým. Jak by vypadal tvůj dokonalý den? Jak si přeješ, aby tě ostatní viděli? Abych byla ráda, kdyby mě prostě všichni viděli tak, jak ti lidi, co mě mají rádi. Aby prostě lidi nekoukali na předsudky a tak. Ale víceméně je mi to fuk. Já jsem s lidma spokojená, pokud na mě fyzicky neutočí. Jinak se smířím se všem. A můj dokonalý den je, když ráno vstanu, mamka má dobrou náladu, dávají něco dobrýho v televizi, pak jdem nakoupit, já si koupím sladký velký vodní meloun. A když tvořím, dostávám od vás reakce, a tohle mě tak stačí. Samozřejmě můj dokonalý den by vypadal jakoby nerealisticky. Asi tak, že by vyšel měsíc a mě by se dostavily moje schopnosti proměnit se v morskou panu. Bych mohla jít ven, kde by bylo moře, kterým bych mohla žít a střídat dítí na souši a pod vodou. Kdyby přijel onen člověk, co mě veme do zámku a takový ty pohádkový věci, samozřejmě to by bylo všechno krásný. Plus, do mýho dokonalého dne patří taky to, když objevím nějaký sekáč nebo nějaký trh, kde prodávají starý panenky a já si je všechny koupím. A pak je opravuju. Kdy se oběsíš? No hele, to já nevím. Asi až začne zima a já budu nosit takový ty strašně dlouhý šály, který si furt zabouchávám do výtahu. Tak relativně asi až přijdou zase ty šály. Já si neumím pomoct, ale lidi píšou, nebo spíš jeden člověk se mi snaží pod všechny videa psát něco nenávistného, vyhrožuje mi, že mi něco chrstne do ksichtu a tak, ale já tomu člověku řeknu jedno. Děkuju, že se koukáš na mý videa, že mi zvedáš sledovanost a že mi videa i komentuješ. Takže děkuju ti za tvoji nenávist, jsou to halíře navíc. To by pro tohle video bylo všechno. Moc děkuju, že jste se dokoukali až sem. Pokud jste se dokoukali až sem, dejte mi do komentářů tohleto. Instagram, TikTok, všechny moje sociální sítě máte v infoboxu. Máte tam i účet, na který mi můžete přispět, abych se posouvala dál ve své tvorbě a abych si ušetřila na tu operaci té kůže. Až budu chtít zase další otázky na Ask Jenny, tak zase hodím na svoji komunitu
ten příspěvek tady na YouTube, takže mi dejte když tak zvoneček, odebírejte mě, ať to všechno vidíte a můžete se zeptat. Tak já vám tady dávám 7krásku pro mír. Tak já se s vámi rozloučím, buďte šťastní, buďte sví, sledujte mě a zas někdy vaše Jenny.